skončilo to remízou a bylo to asi remízové utkání. Na, z obou stran to bylo také, řekl bych, opatrné. Málo šancí, málo akcí směrem dopředu a jak my, tak i soupeř si de facto nevytvořil nějakou vážnější šanci, takže asi remíza spravedlivá. Bod asi dobrý zvenku, první bod zvenku, takže bod asi dobrý pro nás. A bojovný utkání pro diváka asi. Kdo, co přišlo za lidi, tak je to asi moc nebavilo, protože hodně bojovný, málo šancí. Souboj o střed vlastně a o druhý balóny, no. Tak bych to asi hodnotil, tak bych, že bod zasloužený a my ho musíme určitě brát. Tak samozřejmě nula vždycky pozbudí ne mě, ale i kluky vzadu a i celkově celý tým. Takže jsme za to rádi a říkám, bod bereme a bylo to asi remizové utkání. Dopředu toho moc nebylo, jak od nás, tak od nich. Hodně suchý hřiště, hodně to drhlo. Nechci se na to vymlouvat, ale taky to určitě fotbalu neprospělo. My jsme vzadu hráli nulu, což jsme si řekli před zápasem, že hlavně chceme, protože teď se moc neuhrála a to se povedlo, takže to je určitě plus. Ale dopředu to bylo málo, dopředu to určitě chceme víc a až budeme hrát doma, tak určitě budeme chtít víc dopředu toho vymyslet. Tak cítil jsem se, jo, je to úžasný, že jsem zpátky, to je úžasný, byl jsem z toho teda lehce nervózní, nebejvám nervózní, dneska jsem trošku byl, protože opravdu nějaké očekávání ode mě jsou, já chci taky od sebe, mám velké očekávání a chci hlavně, aby se nám dařilo, aby ty lidi, co jezdí, dneska zase přijelo dost na tu dálku, jaká to je, tak chci, aby je to bavilo a aby jsme dělali body. Pro mě jsou to úžasné pocity, že jsem zpátky a že mám na sobě zase tenhle dres.